Miloši, vítej na Arše. My jsme to včera docela tady rozjeli, což, jak se říká, nesmí se přepálit start. My jsme to trošku možná udělali včera. Jak se ti líbí v Mikulově? Ty Mikulov znáš už, ne? Ale tak Mikulov znám díky tomu, že tady prostě občas, nebo občas, skoro každý rok v létě hrajeme na těch festivalech, na těch dnech Mikulova. Jak s Olgou Lounovou, tak s Petěm Kolářem jsme tady byli, takže vlastně Mikulov znám. I jako dítě jsem sem jezdil kousek tady vedle do Mušova na ryby chytat, když jsem byl dítě s našima, takže Mikulov znám, mám ho rád. A tady jsme... Nejsi tady poprvé. Ne. A víno? Chutná tě víno? Chutná mi víno, mám rád víno mikulovský, protože není po něm špatně. Víš? Není to takový, jako když si koupíš v nějakém obchodě za 90 Kč, tak to ne. Ale tady je to dobrý. Tady mi to... Tak já myslím, že by se tady našlo víno, po kterém by tě bylo špatně. A přeci jenom včera jsme toho vypili hodně. Ale bylo dobrý, nic mi není. Bylo dobrý, no. Mně trošku něco je, ale to sem nepatří. Bavíme se o tobě. Miloši, ty samozřejmě jsi kytarista, jsi muzikant, především asi, že jo, protože učíš taky na kytaru. Jak jsi se vůbec dostal ke kytaře? Od malička nebo máte to v rodině? Hele, to je strašně jako dlouhý, jako dlouhá story, jako můžu to dát, jestli jako, ale... Když to nějak zkrátíš, hele, tak... zkrátím to, můj brácha, který je o 15 let starší, tak je vždycky jako ubohně na kytaru, já jsem chtěl být jako on, když mi bylo 12, 13. Takže mi naučil 2-3 akordy, začali jsme hrát stánky a já jsem byl v Řepích, byl jsem v Řepích, ale chodil jsem do školy kolem studia Sono. Tam byl kulturák a tam bylo studio Sono, kde dělal Milan Cinfe a Andy Lažo a točili tam prostě ty nejlepší nahrávky. A já jsem vždycky chodil okolo a slyšel jsem ty bubny a táta mi říká, ale tak tam zaklepej. A běž se tam podívat, zeptej se, řekni, já se nemůžu, tak jsem tam šel, tam seděl Milan Cinfe. Byl tam Ivan Král. A Ivan Král říká, pojď, tohle je E-mol, tohle je E, tady máš tohle pentatonika. A kolik ti bylo v té době? 13. Honza Ponocný, Honza Řížek, to teď já točil Volčuk a Jezdesku tam. Ivan Král to produkoval. Já jsem vlastně začal tak, že jsem tam každý den po škole chodil. Takže já jsem tam byl, když tam točila Lucie, Ivan Hlas, Kabáti. A každý odpoledne Vltava, každý odpoledne jsem tam seděl a poslouchal jsem. Jak se to dělá. A ten Milan Cinfe mi říká, slyšíš tady, ta basa je míň nebo víc, jak by se to cítil jako. Vlastně mě zkoušeli, jako, že nejsi jako do toho zapojený. Jo. Jak to vnímáš jako posluchač. Jasně. Ale chodil jsem a vždycky mi někdo něco jako ukázal. Takhle jsem tam chodil asi rok. Každý den, až ten Milan Cinfe říká, víš co, tak já tě vezmu do, tady kousek na Strunkách je rocková škola Mlejn, se to jmenuje. A tam učí Michal Ambrož z Hudby Praha. To si pamatuju. Takže jednou ode mě Milan Cinfe naložil do auta, odvezl mě do toho Mlejna a říkal Michal Ambrožovi, tohle je Miloš, na kytaru, tak jsem tam začal chodit na kytaru. A po půl roce, nebo po roce, co jsem k němu chodil, tak jsem pojel jako nápad, že bych chtěl na konzervatoř. A teď vlastně jako rodiče mě zrazovali, ale tam, co ti za to tam chodí děti, co hrajou celý život, ty jsi začal loni, chodí třeba od 6, od 7. A já jsem začal cvičit v té době 8 hodin denně. Protože Michal Androš mě vzal takhle o třídu vedle, říká, tohle je Marek Šmaus, k němu budeš chodit a ten tě na tu školu dostane. Dostal. Tak se začal. No, já jsem stával jako třeba v 7 do školy, protože jsem cvičil třeba půl hodiny do půl osmi, že jsem měl školu u baráku, takže půl hodiny ráno, přišel jsem ze školy další půl hodinka, už jsem na hodinu zabitou, prostě jsem to narval. No já teda, že když se bavím o té kytaře tvojí, tak já jsem to měl zase úplně jinak, protože můj táta byl bubeník. A já jsem za ním přišel, ale později teda, no tak v 15 letech jsem za ním přišel a říkal jsem mu, táto, já bych chtěl hrát na bubny. Já jsem chtěl hrát na kytaru. Sehnal bys mi kytaru, protože on vykupoval starý nástroje z těch učňáků a tak. Já říkal, chtěl bych solovou kytaru. A on říkal, solovou kytaru ti kupovat nebudu, ale jestli chceš bubny, tak tě seženu. Takhle jsem začal já hrát na bubny. A hraješ? No a teď už díky tobě i na kytaru teda. Takže začátky víme, to já jsem taky začínal u táboráku, teda s panenkou a tak. A pak ses dostal do profesionálního angažmá, kromě toho tady, že učíš, že to je takový ten oblouk, že učíš kytaristy vlastně tady v současné době, že jo? Už asi 15 let, 20 let učím, no. 20 let už učím, to je strašný, od svých vlastně 18
učím. A jak jsme se bavili mimo kameru, tak ty si vychováváš vlastně tvoje zásilky. Jo, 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 protože mám, hele, mám kluky vlastně, co ke mně chodili třeba na konzervatoř, což je jmenovitě Pavel Dvořák, který, když jsem odcházel od Vildy Čoka, protože jsem měl jiný hraní, tak jsem říkal Vildovi, hele, tady je Pavel, můj žák, já ho to všechno naučil, tady ho máš. A přišel Pavel a hrál. A fungoval. Super. Jo, takhle jsem mu poslal dalšího kluka, tady jsem poslal do kapely, teď si nespomínám, jak se jmenujou, jo, ale takhle jsem prostě rozesílal ty kluky a vždycky jsem se snažil, když jsem je učil, tak jsem se snažil jako učit jako i lidsky, aby chodili včas, aby nebyli šulíni, aby fungovali, aby byli vychovaný a vždycky jsem je poslal jako na ten, jak si tak si se mne ta kapela, to jsem vzpomněl. Takže tam jsem poslal dalšího kluka Šimona. Takhle jsem ty kluky jako rozeslal, vlastně vždycky mým jako cílem bylo, když ten kluk končí tu školu, aby měl práci. Hmm. Takže buď se mu sehnat jako kapelu, nějakou dobrou, anebo se mu upíjí do nějaký zušky, aby prostě jako fungoval. No a ty teď v současné době hraješ s kým? Máš hodně koncertů, samozřejmě když pomineme nějaký ty covidový zpomalení. Ale v současné době hraju už 7 let s Olinkou Lunovou. To už je taková rodina, to už asi se nezmění nikdy, to je fantastická parta. A dalších jako 7-8 let hrou s Peťou Kolářem, to je taky super, jenom těch koncertů je tam malinko míň, takže vlastně se vídáme jenom na těch koncertech. Mm-hmm. No. Občas, když se něco naskytne, tak... A první takový tvoje kytaristický nebo kytarový angažmá, první profesionální, co to bylo? Na co? Vzpomeneš si na to? Chata Bramberg, Jizerské hory, mých 17 let, skupina Merlin Dan Horina. První koncert. Merlin, s Horinou. A ve stejném roce jsem nastoupil Kalešovi v 17 letech. Kalešovi Brichtovi. Jo, v 17 letech. Jo. No tak to si začal, protože já vím, že když jsem měl první kapelu a jezdili jsme na koncerty, na festivaly, tak prostě Dan Horina. A to Merlin to bylo... No, Vital si bývalý. No jasně, jasně, jasně. Tak to byla ikona, že jo, no Aleš Brichta o tom ani... A tyhle ty chlapy, hele, to byla prostě škola, kde mě vychovali, že jo, chlapy o 20-30 let starší. A od 17 jsem to prostě jako dostával, včetně těch mounery, jak se co má kde dělat, tak jsem dostával i tu hudební školu, že mají bodžitu, takže vlastně jako jsem, jako... Ne, nadarmo se říká, že jeden koncert je jako 10 od cvičených hodin, no. Takže prostě tohle s tím dalo hrozně. A ty, kromě samozřejmě toho angažmá, nebo kromě těch kapel, co máš, tak ještě hostuješ, protože já jsem tě teď viděl u Lucky Vondráčkový ve videoklipu, tak ty jsi pomáhal s deskou. S Luckou jsme kamarádi, takže vlastně to bylo přes jednoho klučinu, který se jmenuje Rego, což je skokán v Reku letos ve Slavíku. A s ním jsem hrál třeba 5 let zpátky, jsme spolu jezdili diskotéky. Prostě takhle jsme jako v kontaktu, on říká, Lucka tady dělá desku, nechtěl by si nahrát jednu písničku, říkám jasně, nechtěl by si druhou, jasně. S Luckou jsme se seznámili, chodíme jednou měsíčně vždycky na suši, takhle ve třech. A on potom říká, hele, Lucka dělá klip, a Lucka už se neozvala a už to jelo. To je fajn, jsme kámoši, je to hezký. Máš svoje vlastní ambice jako tvůrčí, myslím? Jako chtěl bych mít, ale hele, v dnešní době, nebo nemyslím jako teďka tu dobu, co se děje, bohužel jako všude ve světě, tak ani jako ne, no, protože měl jsem, ale ve chvíli, kdy prostě uděláš svůj kapelu, uděláš solový písničky, solovou desku, uděláš koncert a přijde tam 20 lidí, říkáš, ty vole, má to jako cenu. Já jsem měl to štěstí, že jsem dělal jako support kytaristy, který se jmenuje Neil Zaza, což je kluk, fantastický světový hráč, který jezdil Guide Rojku se Satriánem a s Vejem. A s Malmsteenem. Já jsem s ním hrál. To je prostě fenomenální špičkový gitarista. A přišlo na něj 80 lidí. Jasně, jasně. Říkáš, ty vole, má to cenu, to nikoho nezajímá. Takže jako mám ambice, ale ve chvíli, kdy budu mít fakt jako část volno, udělám si to opravdu pro sebe a pak to pošlu jako do světa. No. Já to mám spíš přes ty texty, takže já prostě mám takovou jako pořád v sobě jako potřebu něco jako zachytit nějaký okamžik, víš, jako aby něco zůstalo, sice to pomýví, jako všechno ostatní, ale prostě mám takovou potřebu prostě něco jako vytvořit, aby po mně něco zůstalo. Možná taková bláhová myšlenka, ale proto se tě na to ptám. No. Jako jo, no, jako mám ambice, mám prostě,
já nevím, 5-6 věcí, hotových, natočených, postupně tamhle někde nějaký video na YouTube, tamhle tohle ze soulovky, to jako mám, ale že bych si jako udělal solovou desku, možná za roky. Možná k tomu dospěješ. No. Hmm. Hele, a teď ještě jedno téma, my jsme se seznámili na Mezinárodní konzervatoři v Praze, že, kde jsme, ty jsi byl šéfem rokový kytary nebo rokový muzeum? Vedoucí strunného oddělení. A já jsem byl vedoucí divadelního oddělení, že jo? Takže tam jsme se potkávali a díky tomu vlastně se potkáváme doteď, za což děkuju. Já taky. To jsem chtěl jenom zmínit, že učíš na mezinárodní, ty tam učíš pořád. Jo, učím. Já už ne teda, ale tak jako ty seš tam. Já učím, protože, hele, abych to jako řekl, jak to je vlastně, ke mně chodí třeba kluci na zušku, a chtěli by na konzervatoř, tak já je připravím a oni přijdu. A pak si je přijmeš. Pak si je vezmu, ale já jim nemůžu říct po dvou letech, hele, tak já končím. A prostě mám s tím ten vztah. Já to mám to samý v zušce. A prostě 6 let to tam musím vydržet. I kdybych nechtěl, ale já chci, mě to baví. Já jsem jako strašně rád za to, že tam můžu dělat. Když už si s nima udělal z práce, jak je nechceš pustit, tak... On prostě je to fajn, jako no, když vidíš, že prochází s nima ty vztahy, ty holky, ty první kocoviny od těch 18, až to angažma a pak je takhle odevzdáváš do těch kapel. Já to mám pro mě, to tomu rozumím. No. No a teď ještě na závěr, my jsme tady na Arše, tohle se jmenuje Archa, tohle plavidlo nebo tenhle penzion. Jsem rád, že jsi tady, doufám, že si popovídáme třeba za rok, za dva zase o tom, co děláš, s kým hraješ, bude zase spousta změn určitě. Ale je to takový plavidlo, takový místo, kde se setkávají lidi, proto si tady povídáme. Za prvý, jak se ti tady líbí? Jak se ti líbí vůbec ten penzion a to místo? Jak na tebe působí? Hele, ten penzion na mě působí, že je tady z toho cítit, že to dělá někdo, kdo to má rád. Je tady hezky. Tak. Prostě když přijedeš, tak na tebe dejkne takový to, ne, nechci umyt ani, ale ví to, pojď tady, tohle je tvoj, tady daj si víno, ochutnej, ale tady tohle pohoda. Jo, to je dobře, tak to jsem prostě rád, hezký. To je hezký. No. Tak nádherný pokoj, my jsme spokojení, manželka je nadšená úplně doslova, takže... Taky odrovnaná jako my, no. Se tady směje. Ale ještě dobře, tak ještě na závěr tě, Miloši, požádám, než si přiťukneme tady na to plavidlo, tak tě požádám, aby si nám dal něco do vínku, do vínka. Jako něco, co by si přál tomuhle prostoru. Ne mně, ale prostoru. No. Určitě bych tomu prostoru přál, aby se mu minimálně dařilo tak, jak se mu daří, ale ještě lépe. A aby sem vítali vždycky lidé, kteří jsou nějakým způsobem založeni jako kulturně, protože ty si tady najdou básně, poezii, obrazy, víno, to umění, všechno je to schloubené tady jedno s druhým, takže myslím si, že lidi, co mají jako emoční cítění, tak tady budou šťastní. Takže dělám z těch lidí jenom víc a víc. Nejen tady, ale všude. Ale tohle je taková oáza. Tady je to úplně top. Miloši, díky moc a na zdraví. Na zdraví. A příště si povídáme zase. Tak jo. Příště budeme pokračovat, jo. Tak na zdraví. Ahoj. Na zdraví všem.